Takhle se to dělá, za chvíli to vypadne celý, vole. Všichni to bude prdel, ty vole. Teď to schodí vyleva dolů. Má, to už proč je tam má, kvůli... Proč tam mají tu nabíječku? Ty krávo, vole. Ty vole. Proč tam má tu nabíječku, vole? To je čurák, ty vole, to není to, co ještě neviděl tohle. Vypadlo, jí vidlo, to je kde? A jde, vole. To, tohle jsem ještě neviděl. Ty popruhy rupnou. Ty vole, uběž do píči od tamtu, vole. Musí, to je teda, tohle je video. No to jde dolů, vole, to ti říkám, že to jde normálně dolů. Ty vole, ty píčo. Já jsem ti říkal, že spadne. Ty píčo. Hoši, tak tohle je dobrý video. Na sračky, ty vole. Tak tohle je průser jako kráva, hoši. To bylo. S tou jsme jezdili. Hele, zavolejte kluku, ať nechodí ven. Zavolejte kluku, ať nechodí ven. Zavolejte jim, ať nechodí ven. Tohle bude průser jako svině. Zavolej jim, ať fakt nechodí ven vůbec. A je to. A je dole. To jste kluci chtěli, co? Tak to jsem ještě neviděl zajít. Podívej, co zůstalo na tom jeřábu Toyota. Ty na to zadekl, ty.